Hlubokého. Velikého. Širokého. Hlubokého. Hlubokého. No počkej, to jsem řekl já. To jsem zopakovala. Ale ty jsi řekl hluboká zkrátka. Ne, ty jsi jiné slovo. No, říkej něco. Velkého. Protože? Neměl. Kudlu. Ani. Ale byl měký, obojecný, výjmenovaný, neskutečný, fialový, obličej, zavražděného, učitele. Který utrpěl psychickou nemoc, protože ho kdysi neměl. Další hra se bude jmenovat pod názvem Reklamace. Vyberete kritiku.